Jdi z toho dříví. Tak tohle je babička a její cigareta. Tohle je babička a její cigareta. Tam vítej. Až si to jim to zesmykne, tak potom... Dej to sem, to má zavřít za půlničkou. Když jsem ti říkal, vyndej tam ty papíry, tak se ti tam ještě nevypadne švin. Tomáši, opěkala jsem tě. Ale třeba bych za to dál nějaký